Poprosím losovací košíček. Náročné mluvení dnes. Poslední kategorie tohoto večera bude zpívaná na téma hospodská rvačka. Počet hráčů neomezen, nicméně berte opravdu ten počet, berte ho s rezervou. Nemusí tam zpívat všichni najednou. Takže hospodská rvačka, časově neurčeno, ukončím sám, až se mi to přestane líbit. Tam bude nějaká hezká pointa, doufám tu pointu. Bez přípravy, prosím. Oranžový.
vítězím tým otisku. Tímto. A pokud byste nás chtěli vidět příště, zapamatujte si internetovou adresu www.improliga.cz a jdete tam všechny zápasy a rádi vás znovu uvidíme. Hezký večer a shledanou.